Bylo nebylo jedno království, které bylo velmi krásné, ale lidé v něm se o něj příliš nestarali. Král byl na všechno sám a byl už ze všeho moc unavený. Ach jo, tolik práce, tolik starostí. Mí poddaní v mém království mají tolik problémů a já musím všechno řešit sám. Přichází tolik stížností, jsem z toho všeho velmi unavený. Tak třeba tady. Tady si lidé stěžují, že se jejich sousedé neumí postarat ani o svá zvířata. Lidé jim nedají nažrat. Trpí žízní. Jsou špinavá a nemocná. Tak a tady, to mě opravdu trápí. To jsem měl tak skvělý nápad. Vytvořit společnou spižírnu, do které má každý uložit část toho, co vypěstuje. Lidé z hor brambory, lidé z údolí zeleninu, lidé od řek ryby, aby každý v celé zemi měl dostatek potravy. Tak dobré by to bylo. A jako země bychom všichni měli dostatek, jen kdyby na to některé vesnice stále nezapomínaly. Ach, tak krásné by mohlo být to naše království, kdyby každý dělal, co má a staral se o to své. Copak je tak těžké uklízet po sobě a nehromadit odpadky kolem svých domů? Takhle to už dál nejde. S tím se musí něco udělat. Naše království musí zase začít fungovat. Král se rozhodl, že musí dát své království opět do pořádku a vydal se ke svým poddaným. Milí moji poddaní, rozhodl jsem se učinit konec vašim problémům a stížnostem. Sláva! Jupí! Bravo! Sláva! Ať je král! Hurá! Hurá! Výborně! Sláva! Všichni se zamyslete nad sebou, co děláte v našem království špatně a čím obtěžujete své okolí. Co? Nevím, co dělám špatně. Co děláme špatně? Začněte se starat sami o své domovy, o svá zvířata a dělejte vše podle zákonů a domluvených pravidel. No tak jo, tak jo. Pořádek musí být. Pokud se budeme všichni starat o to, co máme a budeme v tom důslední, bude se nám tu žít lépe. No, král má pravdu. No, to je pravda. No, ano, pojďme to zkusit. Ano, správně, výborně. Ach jo, snad už nyní bude v našem království lépe. Snad všichni pochopili, že je třeba se začít starat o svoje věci. Čím to je, že je to pro lidi tak těžké pečovat o věci jim svěřené?